Vítám vás u dalšího dílu PlayStation Play. Tentokrát, jak vidíte, tak nejsem ve studiu, ale vydal jsem se na cesty, abych pro vás udělal rozhovor dneska, troufám si říct, už v legendárním vývojářském studiu Bohemia Interactive. Teď už tady sedím s Vojtou Ješátkem, publishing directorem Bohemia Interactive. Ahoj. Budeme se tady bavit o Bohemia Interactive, o historii, ale o současnosti. Hned na úvod bych se zeptal, kolik má vůbec Bohemia Interactive teď zaměstnanců? V tuhle chvíli je to už přes 400 lidí, máme 7 poboček různě po světě, takže už jsme dost teďko narostli. 400 lidí, 7 poboček a kde třeba jste ještě? Kromě České republiky, kde máme vlastně Prahu, dvě pobočky, jednu v Níšku pod Brdy, jednu Brno, že to jsou 4, tak máme i Bratislavu, Thajsko a Amsterdam. A podle čeho se ty pobočky vybíraly? Jako třeba jako podle čeho je to takhle vlastně zasazený do těchto měst? V České republice to tak nějak historicky vyšlo, že Bohemka během své historie různě se spojovala, zachraňovala různě třeba menší krachující firmy, které měly nějaký problémy, takže jsme se takhle spojovali. Tím vzniklo třeba to Brno a Bratislava, tam to bylo tak, že v podstatě podobně taky byly slovenské firmy, kterým se úplně nedařilo, tak jsme se smerali dohromady, tím vznikla ta pobočka. Takže Česká Slovenská republika je takhle a Amsterdam, tam to je tím, že vlastně část našich zaměstnanců, kteří dělali na Armě 3, tak možná ještě i předtím další dobu, tak jsou z Holandska a už prostě se chtěli vrátit domů a nám to umožnilo tam založit vlastně i novou pobočku a dostat se k tomu trhu trochu blíž, tam třeba i zaměstnance odtamtud, kde třeba v tom Holandsku jsou i vlastně lepší školy na herní vývoj, takže tam to vám dávalo takhle smysl. Takový specializovaný tým na zvláštní projekty, jako je třeba teď Kontakt vlastně s sci-fi DLCčko do Army. Jasně, k tomu se třeba ještě dostaneme. Ale já se trošku vrátím teda do té historie vlastně Bohemia Interactive, protože pro mě třeba, já jsem ročník 90, a pro mě operace Flashpoint byla taková ta jako první vlastně hra, možná se dá i říct, kterou jsem hodně prožíval a Bohemia Interactive, říkal jsem, jo, to jsou bozy, udělali tuhle hru a tak. A mě zajímá teď třeba, jestli v tomto období, třeba když si mladší lidi, kteří hrajou, nebo takhle, kteří vás znají, jestli si řeknou to stejný wow jako u té Army, která vyšla, jo, jestli jako si řeknou, jo, tyjo, Bohemia Interactive, to je prostě pro mě Arma a je to jako pecka taková, nebo jako, protože pro mě to tenkrát bylo opravdu jako hodně, hodně velká věc, jako jestli to takhle vnímají. Já si myslím, že jo, že s náma se ta komunita těch tvůrců a moderů a těch fanoušků táhne vlastně už od těch úplných začátků a je to právě to, co čím Bohemka byla vždycky speciální, že prostě ty naše hry se dají modovat a díky tomu v nich hráči nemusí trávit 10 hodin, 50 hodin, 100 hodin, ale máme tam hráče, kteří odehráli třeba 6 000 hodin a není to vůbec jako nejvyšší číslo. Takže tam vlastně průměr za celou Armu 3 je nějakých 150 hodin odehraný, což na jakoukoliv jinou hru je už jako obrovský číslo. Takže jeden hráč průměru stráví v té hře 150 hodin, jo? Přesně tak, v průměru a to už prodalo přes 5 milionů kusů, takže tam jsou opravdu lidi, kteří jsou schopni tam strávit tisíce hodin a pořád tam mají co dělat právě díky tomu modingu a díky tomu, že můžou hrát s ostatními hráči a vytvářet nějaký nový obsah, zkoušet, co kdo vytvořil. Což mě přivádí k otázce, že vlastně natáčíme na PlayStation kanál a Arma vlastně na PlayStation nevyšla. Že vyšla vlastně, je to vlastně velká hra po operaci Flashpoint, ale na PlayStation není, čím to je třeba. Tam si myslím, že je to hlavně právě tím moddingem, že ten modding pro ty naše hry je strašně důležitý a na PlayStationu to není úplně něco, co by bylo jako zásadní pro ty hry, nebo co by šlo nějak jednoduše udělat. Ale třeba u Army 3, když samozřejmě jako se stala z ní hodně už úspěšná hra, tak tam jsme to i zvažovali taky, ale v určitý fázi, kdy už ta hra je příliš jako rozsáhlá, komplexní, a je tam spousta práce na engineu a spousta dalších technických věcí, tak už v určitý fázi už to ani nešlo v podstatě dostat na další platformu. Takže i kdybychom třeba chtěli dostat Armu 3 na PlayStation nebo na Xbox, tak prostě už to nejde. Už na to nemáme čas, jsem kapacitu a radši se věnujeme jiným projektům, který jsou pro nás zajímavější. Jasně. A první titul na konzole, teda, který vyšel, když tam byla Arma, bylo DayZ. Jenže ten titul z mýho pohledu je to, nebo z mýho pohledu asi to prostě mi to dají zapravdu i ostatní lidi, že to je jako hardcore titul. Člověk si to nezahraje mainstreamově, ale musí tam prostě toho
hráče nějakým způsobem na tu postavu krmit, že jo, musí tam najít nějaký pití, aby přežil v tom postapokalyptickém světě. A třeba dneska se mi zdá, že ty hry jsou takový strašně jednoduchý, že tohle jako vlastně hráče nenutí. Takže já to beru jako hardcore hru, aby se dostal k tomu jádru, který mu chci. A chci se zeptat, jestli Bohemka je vlastně taková nastavená, že mně přijde, že všechny ty hry jsou taky víc hardcore. I ta Arma byla vlastně víc specifická, víc taková to, a možná i ta operace Flashpoint. Jestli to je jako vyloženě váš nějaký cíl, ale nebudeme dělat prostě tady nějaký jednoduchosti, ale pojďme zkusit to víc jako rozvíst. Náš cíl rozhodně není dělat hry tak, aby byly strašně těžké, aby ty lidi v nich nějak trpěli a neměli si s nima poradit, ale občas to k tomu vede tím, jak ty hry jsou hodně komplexní a zároveň i tím, jak se snažíme vždycky o to, aby ten hráč měl nějaký realistický zážitek a něco se v té hře třeba i naučil a dozvěděl. Takže třeba zatímco v každý běžný hře člověk má nějaký kompas, ten mu ukazuje, běž tam, udělej to a to, tak třeba v té Armě jsou i mise, kde musíte se prostě orientovat podle hvězd, podle nějaký mapy, zjistit vlastně, kam mám jít. A to je něco, na co ty hráči asi nejsou úplně zvyklí, ale zároveň je to právě to, co se jim na ty hráči často líbí, že je to něco unikátního, něco, když jsem si něco naučil, to sami nevěděl, že tohle vůbec jako i v reálném světě jde vlastně. A u toho DayZ je to podobný, tam není to hra pro každého, ale ty hráči, který si ta hra zatím našla, tak taky prostě mluví o taky v ní tráví stovky a tisíce hodin. Právě tím, že je to unikátní zážitek v tom, že Ne, že by sama ta hra o sobě byla až tak jako nepřátelská, ale tam ten hlavní prvek je to, že vlastně vy nikdy nevíte, když potkáte toho dalšího hráče někde v té krajině, jestli vás jde zastřelit, anebo jestli vám jde s něčím pomoct. A to je něco, co se zatím žádný jiný hře nepodařilo úplně jako zopakovat. A samozřejmě vede to i k tomu, že ta hra je potom těžká, že pro ty nový hráče se může zdát, že já jsem se tady objevil, teď někdo přišel, zabil mě úplně, co mám dělat. Takže vás ta hra nevede za ruku, ale musíte se naučit sám ní přežít. A najít si tam ty svoje třeba přátelé, zjistit, jak vlastně přežít po té apokalypse, co dělat, jak si obvázat ruku, jak si najít jídlo. A takže i tohle toho hráče vlastně něco učí a je to zase jiný zážitek, než to, že pustíme chvilku hru, někam proběhnu, všichni tam vystřílím a konec. Takže opravdu musí přemýšlet, zvažovat, jestli má jít do toho konfliktu nebo ne, nebo jestli se má spíš snažit spolupracovat. A nutíme ty hráče přemýšlet a něco se těch her naučit. No, že jasně. Já jsem jenom s těma hvězdama, to myslím, že bylo i v operaci Flashpoint, že nějaká mise byla, že tam člověk musel se orientovat podle hvězd, aby někam došel, jako určitě zajímavý prvek. A teď vlastně se dostáváme k další jaký věci, že od Bohema Interactive já znám vlastně jenom vojenské hry, jenom military vlastně, operace Flashpoint, Arma, že z toho vychází vlastně DayZ, který bylo jenom nějaký mod, že původně, pak se udělala celá hra. Nepřemýšleli jste třeba nad tím, že byste udělali, já nevím, nějakou fantasy hru, která by byla právě, nebyla by jenom o nějakém jako jednoduchým expení, ale prostě byla by víc propracovaná tím vaším stylem hardcore, ale vlastně nebyla by z vojenského prostředí. Ono to trochu tak možná vypadá zvenku, že tím, jak Arma a DayZ jsou jako úspěšní, že to vlastně to jediné, co děláme, ale Bohemka během své historie i teď vlastně pracovala na spoustě titulů, které jsou vlastně úplně mimo ten žánr, Take on Mars, Take on Helicopter, simulátory, letecký objevování vesmíru. A teďko zrovna, co máme ve vývoji, je třeba Islands, což je v podstatě taková inspirovaná Minecraftem hra, která je v podstatě jakoby Arma pro celou rodinu, kde si můžete v takovým hezkým prostředí vytvářet vlastní věci, vytvářet si tam i vlastní herní scénáře. Budovy, lodě stavět, objevovat nový ostrovy, takže není to tak, že bychom se zaměřovali jenom na tu vojenskou tematiku, ale nějak nám jde nejlíp, takže to je úspěšnější. Jasně. Ale věřím tomu, že třeba s Island se nám právě podaří ten koncept, který funguje v Armě, ten, který je hodně založený na těch komunitních tvůrcích, na tom, že lidi tam vlastně tvoří vlastní výtvory a pak je sdílejí s ostatními a hrají s ostatními. Tak věřím, že Islands v tomhle může prorazit a být právě takovou tu armou pro celou rodinu. A Islands zní zajímavé, ale nás zajímá, jestli jde na PS4 nebo na PlayStation, prostě jestli jde na konzoli. U Islands počítáme s tím, že vyjde na všechny možné konzole, na kterých nám to bude dávat smysl, takže... Takže se můžu těšit. Můžete se těšit, protože nechceme omezovat se jenom na PC a přinést ten zážitek co největšímu počtu hráčů. Super, super. Teď trošku zabrousím do tuzemska, protože vlastně Warhorse Studio, že jo, teď vyšlo, nebo teď vyšlo to ne, ale prostě Kingdom Come Deliverance, úspěšná hra.
Beat Games, Beat Saber na VR, úspěšná hra. Já třeba dříve, když jsem zase zabrousil do té historie, tak jsem fakt znal jenom Bohemia Interactive, nic jiného. Jak teď vnímáte vlastně tyhle třeba konkrétní dvě studia? Je to pro vás jako konkurence svým způsobem, anebo je to pro vás spíš jako soused nějaký, který jako, kterýho sledujete zpozdálí, možná se od něj nějak inspirujete? Jste v nějak v kontaktu takhle vůbec, anebo vůbec se neznáte? Nebo jak to? Jsme v kontaktu spíš na právě ty sousedy. Myslím si, že ono i tím, jaký hry vlastně ty české firmy dělají, tak to není tak, že by si přímo konkurovali, že většinou se nerozhodujete, koupím si Euro Truck Simulator nebo Kingdom Come, prostě je to, jsou to i odlišní skupiny hráčů. A hlavně ten náš trh je tak malý, že v podstatě na českým trhu ty prodeje jsou pro nás v podstatě minimální, že nás zajímá ten celý svět. Takže my naopak se spíš snažíme spolupracovat i prostřednictvím třeba herní asociace na tom, aby se v České republice zlepšilo vůbec povědomí o tom oboru, o tom, že se tady ty hry vyvíjejí, že jsou takhle velký, aby se zlepšila třeba situace v tom vzdělávání, aby prostě jsme měli kvalitní absolventy k dispozici. A zkrátka, aby ty firmy spolu víc spolupracovaly a snažili se nějak společně ten herní vývoj tady více rozjet. Ale jsme rádi, že se těm firmám daří to rozhodně. Aha, je to velký plus. To zase vlastně mi trošku nahráváš v otázce, co se týče programování her obecně, protože hodně lidí, myslím si, že i našich diváků si myslí, že prostě jako dělat hry je v podstatě přijít ke kompu a hrát je. Jo, a vlastně tím, že člověk hraje, tak za to ještě dostává peníze a vlastně tím ji jako vyvíjí. Ale ona to asi tak úplně nebude, že jo? Je to vlastně asi řehole, bych řekl docela, nebo jak možná jako vyvrátit takový ty mýty, jo? Že to, protože já nevím, když tam příklad, tak třeba Dan Vávra, že viděl jsem někde fotku, kde byl jako před vývojem Kingdom Come a po vývoji Kingdom Come, kdo prostě byl jako jiný člověk, teď se z toho teda docela jakoby, jako dostal, nebo jako, že pár v pohodě, ale prostě vypadalo to tak, jo, že to jako dostal, teď to teda jako je to asi práce jako Je to hodně náročný, no, ale nejlepší způsob, jak si to věřit, je zkusit si vytvořit nějakou úplně sebejednodušší hru, že pak jedna věc je mít nějaký úžasný nápad, jako chtěl bych udělat něco, co bude jako GTA dohromady s nevím čím. Ale ve chvíli, kdy člověk pak si opravdu sedne k tomu počítači a snaží se tam něco vytvořit úplně třeba jednoduchou hru, kde prostě běží panáček, skáče přes nějakou překážku, tak najednou člověk zjistí, kolik práce s tím je, kolik vlastně různých dovedností musí dát dohromady. A zároveň je to ale i nejlepší způsob, jak se dostat do toho herního vývoje. Vlastně. Tím si člověk ověří, co třeba ho přesně baví, co mu jde, v čem je dobrý a potom na to může nastavit. Tak když teď sleduju to video a říkám si, no, jako stejně mi to neodradilo, že jak jsme se bavili o tom, že to není úplně tak jednoduchý, není to prostě si sednout, hrát hry a úplně jakoby vysmátej, tak já bych chtěl teď třeba začít s vámi nějak spolupracovat. Je to možný, dávat šanci nějakým studentům, kteří třeba se o to zajímají, nebo to prostě možný není, musí přijít s nějakýma předchozíma zkušenostma nejlépe, nebo jak by měli vlastně spíš takovej říct jako návod, zkrácený, jak bych měl začít, jo? Je to o tom teda vám napsat, anebo je to o tom mít na YouTube a dát si tam how to prostě udělat hru, jako? A to záleží v podstatě na každém člověku, co mu víc vyhovuje. Jsou v podstatě dvě cesty, buď si sám sednu a zkusím si vytvořit nějakou hru, buď mi to půjde nebo nebude, třeba si s tím, že mě to vlastně vůbec nebaví. A nebo pokud nemám úplně představu, co vlastně bych chtěl dělat, tak je nejlepší podívat se na stránky těch herních firm, co mají za pozice, co by mě třeba lákalo, co by mi šlo. A asi ideální v tomhle je začít v testování těch her, protože to je oblast, kde vlastně člověk tím, jak ty hry přímo testuje, tak vlastně nepřímo se i naučí, jak vlastně ty hry vznikají, jak ty jednotlivý týmy mezi sebou spolupracují, co se v těch hrách může rozbít. Aha. Takže vlastně tím získá dost přehled, vlastně, jak to v těch jiných firmách funguje a spousta právě našich třeba zaměstnanců původně začínala jako ty testři a pak se zjistili, mě vlastně baví tohle a tohle, tak se v tom jako víc učili a postupně přišli z toho testování na právě třeba vývoj, design, skriptování. Takže je to takový ideální vstup do toho průmyslu, kde se člověk naučí vlastně, jak to celý funguje, získá trochu přehled, ověří si, jestli ho to baví a pak se z toho může dostat dál do těch dalších oborů. Protože to testování, to zase teď zní jako, že testování znamená si tu hru hrát a zároveň, že abyste správně pochopili, to vím, jako, že testování znamená, že ten člověk prostě 30krát zkusí zvednout třeba nějaký item, ne, a zkusí zvednout několika způsoby vlastně a ta hra prostě mu třeba 5krát spadne, že jo, tak on to zkusí zase jinýma způsobama, nebo testování znamená, že jednu misi budou 4 cestama, že jo, je to tak. Jakože testování znamená ne prostě zase hraní, že jo, takový to jako easy casual hraní, ale prostě fakt jako testování jako do mrtě všech těch jako aspektů té hry. Je to tak, no, je v podstatě ten tester se neustále snaží tu hru nějak rozbít, najít tam něco, co tam nefunguje a
Nejenom, že to dělá, ale hlavně to, co je tam ještě možná složitější, je, že si musí jako být schopný vlastně pak zadat tím vývářům zpátky, teda kde se mu to stalo, jak se mu to stalo, jak třeba i může navrhnout, jak by se to dalo opravit. Musí být schopný to vlastně zreprodukovat a to je jako dost taky složitá část toho. A navíc nesmí si ten tester dovolit to, že nebo ty testři, když tu hru procházejí, tak nesmí dojít k tomu, že by řekli, na nás je to dobrý a pak se tam objevil nějaký zásadní problém. Takže když se tam objeví ten zásadní problém, to znamená pápa, jo, když si testovat jinam, nebo... Úplně ne, ale v podstatě... Takže je to vlastně důležitá jako část práce vlastně možná. Jako. Vlastně ten tester je zodpovědný za to, že to, co budou hrát ty lidi venku, bude kvalitní, nebudou tam chyby. Mm. Pokud tam jsou, tak to je vlastně jeho problém, že asi neodchytil. No, že to testování je složitý v tom, že člověk musí jako dobře rozumět hře i těm technickým aspektům, že nestačí jenom vědět, co se tam vlastně stalo špatně, ale měl být schopný i říct, proč se to děje a na to už jako je potřeba tu hru znát a mít ji pro to, že není to tak, že by mohl kdokoliv přijít a říct, je tam to. Jo, jasně, takže to není o tom reportu ve smyslu, jako hele, spadlo mi to, když jsem tady zvedl tohle, ale spíš jako, jasně, jako najít ty návaznosti, no, najít jako ty věci takhle. Aha. Pro ten vývoj ideální, když pak dostane informaci, tady je rozbitý tohle, nejspíš je to tím, opravdu to třeba takhle. Takže vlastně ten tester musí být týpe, který ví všechno. Jako zkušený tester zachytí těch bugů mnohem víc a mnohem lepším způsobem je schopný zadat vlastně tu opravu tak, aby to bylo super. Dobře, teď trošku se posunem dál, vlastně docela hodně daleko. My vlastně, PlayStation VR, pro nás důležitá platforma, jak jsme se bavili, Beat Saber, tam vyšlo, že super hra a tak. A mě zajímá vlastně, jestli vy jste třeba přemýšleli na Bohemia Interactive nad VRkem, přemýšleli jste nad tím, že je to pro vás taky jako nějaká platforma, kam byste chtěli zavítat s nějakou hrou, nebo vůbec ty diskuze neproběhly na tohle? U nás proběhly diskuze a začal i reálně vývoj, my jsme měli vlastně prototyp i na Steamu, který se jmenuje Project Lucie, kde vlastně to byl čistě VR projekt, ale bylo to, nás to zůstalo spíš ve stavu nějakého prototypu, neviděli jsme v tom úplně potenciál, takže kvůli i ostatním prioritám, kterých máme teda spoustu ještě dalších projektů, tak nakonec jsme to pozastavili na neurčito a v současné době neplánujeme, že bychom se k tomu nějak vrátili. Mě v souvislosti s tím napadlo třeba v DayZ, že by bylo třeba hezký, jako takový trošku taková utopie asi, jako, ale třeba přijít do budovy a nadat si VR a prohrát tu budovu jako pomocí VR, pak se zase sundat a začít hrát normálně, jako, že to by se třeba mohlo být fajn. Jako vlastně nedělat VRovou hru úplně, ale třeba nějaké, jako byste na ty mody, že jo, takový ulítlý, tak pojďme dělat to na nějaký jako mod. Já si myslím, že tam je problém hlavně v tom, že ta VR technologie zatím aspoň pro ty naše hry by byla spíš komplikace, právě jak jsem říkal, abych si musel sundávat helmu, nandavat. Není to tam něco, co by mi přidalo nějakým způsobem, nějak zlepšilo ten zážitek nebo ho nějakým způsobem obohatilo, spíš by to byla komplikace a nevidíme v tom pro ty naše hry úplně přínos, v čem by to udělalo lepší. Jsou hry, které vložně jsou vytvářené pro VR a tím se výborně daří, jako právě třeba ten Beat Saber, ale ten zase těžko říct, jak by fungoval třeba na PC. Bez VR. Dobře. Bavili jsme se o těch hardcore hrách a tak, teď teda vlastně ta nejvíc mainstreamová hra bude, nebo je vývoj, jak jsi říkal, ten název, jak jsi říkal? Islands. Se dá říct, že bude vlastně víc dostupná, ty jsi říkal vyloženě jako pro rodiny. Že? Islands bychom chtěli jako hru, kterou jsou schopní hrát děti i rodiče, spolu sdílet si tam ty výtvory a objevovat. A i to takhle funguje, víme, že i od lidí, třeba i tady ve firmě, že prostě říkají, hele, moje manželka to hraje se synem, jsou tam nadšení, vždycky říkají, co objevili za nový ostrov, co si tam postavili. Je to něco, co dokáže oslovit takhle širokou masu těch lidí a každý si tam najde to svoje. Takže i když nejsem hráč předchozích vašich her, Arma a tak, tak se v tom najdu a nemusím jako mít nějaký extra znalosti jako z těch her. Pokud nechceš vyloženě si tam vytvářet nějakou vlastní složitou hru, tak ti stačí se zapnout, podívat se, jaký hry tam vytvořili ostatní zahráci. Super. A co PlayStation exkluzivita? My máme rádi exkluzivity, tak nechystáte, nebo asi ne, nechystáte, ale spíš jako přemýšleli jste nad tím třeba, že byste dělali vyloženě prostě pro PlayStation exkluzivity. My se snažíme dělat ty hry tak, aby se dostaly co největšímu počtu lidí, takže v současné době spíš jdeme tou cestou těch multiplatformních titulů, jako je třeba DayZ. Pokud by to pro nás mělo
smysl nebo pro ty naše hráče, aby jsme byli jenom PlayStation exkluzivní, tak bychom to asi zvážili, ale neuvažoval to v současné době. Většina hráčů zná Bohemku určitě jako firmu, která vyrábí hry pro hráče, ale vy zároveň děláte i pro armádu. Vlastně jako děláte simulace pro armádu, aby byl přesný, je to tak? To právě neděláme my, to už je jiná firma, která se v 2008-2009 oddělila, a protože právě vznikl zájem o tady ty vojenské simulátory ze strany armády, ale to, co my děláme a to, co umíme, jsou ty hry. A ty vojenské simulátory, to už je úplně jiný obor, který vyžaduje jiný přístup, jiný technologie. Vyloženě už se tam spolupracuje s konkrétníma armádama podle toho, co kdo potřebuje. A to už je úplně jiná firma, s kterou my máme nic společného. Je tam nějaký společný základ historie, kde to vznikalo, že vlastně ta firma se jako oddělila, že jmenuje se Bohemia Interactive Simulations. Jsme Bohemia Interactive, takže on se to často plete, ale my vlastně neděláme žádný vojenský. Jasně, ale vzniklo to z toho, že se dá říct. A teď mě vlastně zajímá, jako jak to vzniklo, jakože to bylo, jako, jak se na to přišlo, někdo hrál z armády jako armu, jo, a řekl si, to by mě možná bavilo jako simulace, nebo jak chcete. V podstatě to je tak, no, tím, že ta arma je hodně jako realistická, jak jsem říkal, třeba navigace podle hvězd, ty obrovský terény, realistický zbraně, tak ono se to dost v podstatě nabízí a Ten začátek byl takový, že právě se na nás obraceli lidi s tím, že hele, jsme tady z té armády, využíváme to v nějakém tréninku, potřebovali jsme něco jiného. Takže ze začátku to bylo tak jako organicky, že prostě ty... Jakože oni dřív používali, promiň, že toho skáču, ale že oni používali teda armu jako na tréninky nejdřív, takovou tu klasickou? Jo, byli jako... Víme o tom, že třeba někdo prostě šel do krámu, koupil si krabici a pak na tom trénovali. Aha. A což ta hra na to úplně není dělaná, takže jo, pak, jo, to vyžadovalo už. Jasně, a oni pak měli nápady, jakože jak to ještě vylepšit pro ně spíš, a tím vznikla ta druhá sekce, vlastně, my jsme říkali tady B2B, že jo, která vlastně je pro firmy vyloženě jako orientovaná, ne pro toho hráče, pro toho koncového spotřebitele. Takže je to o nějakých taktikách jako pro ty vojáky, je to třeba jenom jako pro naše vojáky nebo i pro zahraničí? Jsou to všechny možné armády světa, americká, evropské armády. Jo, takže vyloženě prostě po světě. Je to v podstatě produkt, který ta armáda si koupí a nějak využívá. Tak to je hodně zajímavý. Dobře, tak děkuju za rozhovor a budu vám fandit, ať se povede nějaký další pěkný hry. A my se teď přesuneme na rozhovor o samotném DayZ. Vyměnili jsme hosta, protože máme toho ještě spoustu co říct a se mnou tady je teďkon Eugen Harton, jestli to říkám správně to jméno. Eugen Harton. Mimochodem, ty jsi teda Slovák? Ano, Slovák. A to je slovenský jméno? Ne, jméno není slovenské, je německé, ale vlastně jako posledná generace, můj otec a moje maminka vyrastali na Slovensku. Jo, ale takže umíš slovenský, německý, anglicky? Ne, jakože anglicky. Hovorím samozřejmě, že to je pro mě denná záležitost už dlouhé roky a v tom hernom priemysle to je běžné. Je to prostě věc, která mi umožnila vzdělání, která mi umožnila mnoho dalších věcí. Německy rozumím, ale nehovorím, mi to není příjemné úplně. A nejsem jako, netrávil jsem tam tolik času, aby jsem se cítil pohodlně. Jasně, dobře. Dobře, a teď teda tomu, proč vlastně s tebou děláme ten rozhovor, protože ty, jestli to říkám správně, seš... Vedoucí vývoje DayZ? Ano. Vedoucí vývoje. To znamená, že ty jsi u té hry byl od počátku toho, kdy se začala vyvíjet? Nebo... Ne, úplně. Samozřejmě ten tým rástl v průběhu těch rokov, co se vyvíjal. Keď se pozrieme na tu timeline, tak keďže to vyšlo 2013, vlastně dostupné pro těch zákazníků na PC v podobě toho Early Accessu. Já jsem nastupoval těsně potom release, někdy v marci alebo apríli, mám pocit. A od té jsem tu, no, je to 5 rokov a 4 měsíce, tak no. Mm-hmm. Takže to už je dost. No, už jsem tu něco viděl. A co děláš? Jak vypadá tvůj jako pracovní den, když jsi vedoucí, tak jako přijdeš do práce, kafčo, nohy na stůl? A... Není to úplně tak. A samozřejmě, že ta... Já jsem tu nezačínal jako vedoucí toho projektu, takže prešel jsem několikými pozíciami. Já jsem předtím robil vyšší management a nechcel jsem ho robit na začátku Bohemky, takže jsem nastoupil na pozíciu build engineera, tak jsem hlavně programoval a skriptoval, ale velmi rýchlo jsem v pohávě mal ten charakter, že mě hněvají ty věci, když to není úplně poriadně,
tak som sa začal prejavovať znova s tou svojou manažerskou stránkou a som sa to nejak organizoval. No a skončilo to tak, že ten projekt ostal v mojich rukách nakoniec. No ale aby som zodpovedal tú pôvodnú otázku vlastne, že ten deň samozrejme vyzerá inak, hej, podľa toho, čo človek robí a podľa disciplíny. Pre mňa to znamená, že ráno prídem do práce, áno, je tam kafe, to je už taký rituál, ktorý k tomu patrí. Ale tým to sa tak končí. A ja som celkom ráno stavý, že ja vstávam nech 5.50, 5.40, ráno riešim hlavne e-maily a textovú komunikáciu, viete, čo som zanedbal v minulosti, alebo včera proste. Potom si prepíšem poznámky, to znamená, že ja si vedem taký denníček toho veci, ktoré som slúbil, alebo nejaké musím ešte riešiť, nejaké aktívne tasky. Snažím sa učiť si 7 vecí, ktoré chcem ten deň vyriešiť. Takže som si našiel nejaký už modus operandi, ktorý mne pomáha proste tie veci dokončovať, dotiahovať do konca. A prepíšem si to z predchádzajúceho dňa, urobím si znova priority a ten deň začne s niečím konkrétnym, čo idem riešiť. Čo to znamená v realite je, že je to veľa hlavne diskusie s ostatnými vývojármi, riešim nejaké konkrétne problémy, rizika, ale už to není klasický day-to-day, lebo ja som to robil aj pozíciu producenta. A to je práve to rozdelenie, že ja som zodpovedný za ten produkt ako celok, to znamená jeho predaje, jeho úspešnosť, jeho vývoj, jeho problémy, od ľudskej až po technologickú rovinu. A toho day-to-day klasického, že by som obiehal ľudí, tam výrazne menej, čo tá producentská rola hlavne zastáva, to znamená, to je ten človek, ktorý robí ten reporting a to kontrolovanie, že veci sa pohybujú správnym smerom a ja skôr učím nejakú stratégiu alebo nejakú cestu do budúcna, čo sa bude diať, takže navrhnem DLCčko, pripravím proste ten plán, ten budget. Je to viac proste práca, naozaj Excel, proste Word a e-maily a Slack, čo je vlastne ako priestor, kde trávim čas dneska. Takže od toho vývoja to už má ďaleko, napriek tomu, že to pozadie mám v zásade programátorské a dneska je to management. Jasně, takže zase o tom, že prostě si fakt člověk řekne jako vedoucí vývoje, že to znamená, že asi pak jenom hraješ ten finální produkt, že jo, a tím jako nad tím, a pak jenom říkáš těm lidem, ale tohle je špatně a takhle, a vlastně ta realita je spíš, jak říkáš, ty jako spíš Excely a... No pracuješ nějaký, jakože celý ten herný vývoj je vlastně jako série kompromisů, takže nikdy nezadačí všetkým, či už vnitrně jako do týmu, alebo směrem k zákazníkovi, lebo robíš ty kompromisy a robíš ty rozhodnutia, které k tým kompromisům vedou. Že ja na začiatku roka pripravím budget, to znamená, koľko sú projektované zisky, koľko sú projektované náklady, prečo sú tie náklady také, čo to znamená, na čo sa to premenie tie náklady, čo v tej hre pribudne, aké sú nejaké pevné dátumy, s ktorými pohnúť nemôžeme, toto je vydanie a proste do toho dataloku to musí ísť 2 mesiace predtým, lebo to musíme mať pripravené v takejto forme. Takže ja pracujem, najlepšie ako nad tým rozmýšľať, aspoň podľa mňa je, že podľa tej disciplíny, toho managementu, tak pracuješ v iných časových reláciách. Nepracujem, že čo bude zajtra, ja rozmýšľam, čo bude budúci rok. Hej. Ja, takže to je tá úroveň, kde sa človek to myslel pohybuje. Jasne, takže ty spíš ako takový vizionář, sa dá říct. Tak by som to nenazval, lebo človek. nie som ten kreatívny typ, som technik a rád riešim problémy. To asi vychádza. Vizio náš problém. No. Teď co se sem teda k Daisy samotnému, ta hra vlastně než vyšla, tak měla dost jako porodný bolesti, se dá říct, že bylo to takový hodně těžký. A čím to bylo? Jako proč vlastně to takhle jako bylo složitý? Protože jsme se tady bavili, že v nějakém Early Accessu byla od roku 2013, jestli se nepletu, a vlastně minulý rok vyšla ostrá verze. Ano, přesně tak. Tak čím to je? Tam sú niekoľko technologických problémov, ktoré vlastne ako tú linku alebo časovú vysvetľujú. Ja som teraz na tom celkom práve dospracoval, lebo jedna z tých vecí, ktorú po vlastne vydaní na P4 som začal robiť, je to postmortem, to znamená nejaký ako pohľad späť na to, čo sa stalo a akým spôsobom sme došli k tým problémom, ktoré sme mali, aby sme sa im v budúcnosti na ďalších projektoch vyvarovali. Aha. No a tá linka vyzerá asi následovne. Ten projekt bol v nejakom ročnom vývoji plus minus 2013, tedy bol obrovský hype okolo Daisy modu, kde to hrali, Arma 2 sa predávala úplne náramne práve kvôli tomu modu. A myslím, že keď bol ten najvyšší pík, tak to malo snad 2,8 milióna hráčov MAU, takže naozaj to bolo veľmi populárne. A Bohemka mala to šťastie, že sa s Deanom Hallom dohodli a začali na tom Daisy pracovať, na tom standalone, ale na začiatku to bol malý tým, lebo pôvodný plán samozrejme bolo to zapackageovať do nejaké ako v tej forme, ktorej to je, akurát to pripraviť, aby sa to hralo samostatne, bolo to súčasťou toho ekosystému a tá bariéra na vstup do tej hry bola nižšia, alebo predsa len spojazniť Daisy mod nie je niečo, čo si myslím, že osloví bežného zákazníka, napriek tomu, že sa to tak strašne dobre rozšírilo.
No a boli tam dva kľúčové problémy, na ktoré vlastne tí ľudia nadávali najviac po vydaní toho produktu v tej prvej forme. A to bola vlastne ako performance, to znamená, koľko FPS bežal aj server, aj klient. A potom bezpečnosť, to znamená, ako sa v tej hre dalo čítovať. Tieto dva ako v podstate core issues, ktoré tá hra mala, vychádzali z toho, ako tá technológia, architektúra toho riešenia bola spravená. Uh-huh. A to sa nedalo vlastne ako vyriešiť pre toho zákazníka, napriek tomu, že ľudia častokrát nechápu, že to, že niečo je priorita číslo jedna, neznamená, že to je prvá vec, ktorú dodáme. Si to začneme riešiť hneď, ale tie dodania v niektorých prípadoch hovoríme o rokoch, lebo napríklad performance a vyriešenie toho core problému znamenalo, že museli zmeniť celý rendering, aby sme vôbec vyšli napríklad na konzoli, ale to nebola tá myšlienka. Myšlienka bola, že poďme opraviť ten performance, tak sme museli, a vtedy sa vznikla tá ako myšlienka, že OK, tak čo nová generácia, nový engine, poďme to skúsiť proste, tak DayZ dostalo tú možnosť, že pridal sa k nám aj engineový tým, dali sme to dokopy a začal sa plánovať vlastne nový engine, na ktoré DayZ prešlo. A ktorý umožnil vlastne vyriešenie týchto dvoch základných problémov a tá bezpečnosť to vychádzalo primárne zo skriptovania a prechodu na nejaký ako klient server architektúru, čo vtedy za technológie nepodporovala, ten performance, ktorý bol kľúčový. No a bohužiaľ toto rozhodnutie samozrejme malo obrovský dopad, lebo to sú úlohy, kde naozaj hovoríme o rokoch v prípade toho prepisu a dostaneš sa na čistú technológiu, čistú, a ktorá ale samozrejme znamená, že musíš všetko spraviť na novo. Takže my sme tú hru spravili ako keby za 5 rokov dvakrát, lebo sme napísali znova. Jo, jasne. Čo nás stalo strašne moc energie, ale inak by sme sa tých dvoch hlavných problémov nezbavili. Nikdy. Mm-hmm. Čo sa tej technológii starej, ani cez nejakú iteráciu by si sa nedostal cez tie vlastne problémy, ktoré tým zákazníci mali. To bol ten hlavný dôvod, prečo to trvalo tak dlho. A samozrejme sú z toho nejaké výhody. Bez toho, keď sme to nespravili, tak dneska nie sme na konzolách napríklad, alebo by ľudia sa dodnes sťažovali na to, aký performance tá hra má, alebo že tam je plno cheaterov, lebo to reálne neboli riešiteľné problémy v tom momente. A myslíš, že ste to dostatečne komunikovali ven, že ako tie lidi... Nemyslím si, že to je vec, ktorá sa dá rozumne komunikovať. My sme to skúšali. My sme tú komunikáciu zmenili tónom všetkým stovkykrát, no to som preháňal, desiatkykrát určite, a snažili sme sa proste vysvetľovať, snažili sme sa plánovať, lenže to sú tak zložité veci, ktoré sme vlastne robili, že naplánovať to bolo skoro nemožné. Realita v tom development je taká, že ty možno vieš dopredu mesiac, čo sa presne bude diať, ale ako náhle začneš plánovať s vecami, ktoré trvajú rok, rok a pol, dva roky, tak to sú proste prázdne miesta a niekde to vytečí. A ty si vlastně zmínil to čítování, máš s tím jako větší zkušenosti, jako nějak víc, jakože věnoval se s tomu nějak do mrtě? No tuto v Bohemke to v podstatě byla jedna z velké části náplň toho, čemu jsem se chcel věnovat, čo mě bavilo. A v minulosti na úrovni free-to-play hier a credit fraudu a podobných věcí, takže aj v minulosti jsem nějakým způsobem k tomu bričkoval, určitě nie v také míře jako Bohemke. Takže hej, DayZ a čítování pro mě byla věc, která mi vyplňala čas strašně moc. Aha, a ty jakože ty jsi o tom někde i přednášel, ne? Jakože jsem slyšel něco tak něco. Jo, že ta... vyloženě jsi do toho fakt jako hodně jako vstoupil i tak, že jsi vlastně byl vidět, že seš ten člověk, který řeší cheatery a jsi z toho měl nějaký jakože problémy. Nebo... Já jsem jeden z mojich velkých jako snů, který jsem měl v svém bucket listě, bylo, že chcem přednášet na GDC, čo je taková velmi jako prestižná konferencia herná, kde legendy, ktoré ja rešpektujem, chodia prednášať z toho herného priemyslu. Aj myslím, že návštevnosť sa pohybuje niekde medzi 10-30 tisíc ľudí. Je to v San Francisku, má to proste ako taký flair úžasný. A keď som si vymýšľal tú prednášku, tak to bola jedna z tém, ktorej som sa aktuálne venoval vtedy. A videl som, že o tom nikto neprednáša, o tom nikto nehovorí, všetci to nechávajú pre seba, tie riešenia a tie problémy. Tak som sa rozhodol, že o tom niečo napíšem a podarilo sa mi dostať na to GDC, tam som prednášal a to mi potom otvorilo dvere na mnohé iné miesta, kde som o tej téme rozprával. Takže áno, nám sa stalo s tým čitovaním veľa takých ako nepríjemných zážitkov a nie len to, že keď človek komunikuje verejne, tak samozrejme sa mu to vráti, keď tým ľuďom kazí biznis a naozaj ten čitovací biznis je veľký a hovoríme, že niektoré stránky dneska, ktoré predávajú cheaty, majú naozaj revenue v miliónoch dolárov. A keď niekomu zrazu narušíš proste príjem, ktorý sa číta v miliónoch, tak to samozrejme nikomu nepoteší a sa to odrazí na kadejakých ďalších veciach. Takže mali sme obrovské DDoS útoky na našu infraštruktúru, aj na môj domáci počítač, aj hackovanie účtov, proste ukradnuté veci a
v jedný Vánocem vlastně mi tí hackeri, cheateri zablokovali telefon na 2 dní. Takže naozaj tá aktivita bola taká, že hraničná, dokonca jednému kolegovi sa stalo to, že zablokovali mu telefon rovnakým spôsobom ako mne, to znamená, bol stále vytačené číslo a potom zavolali jeho mame a ohlásili nejakú nehodu a ona sa mu nevedela dovolať a bol z toho proste taký menší kúsek. Takže naozaj tí ľudia nepoznajú hranice niekedy. Hmm. A spätne, když sa na to podíváš, ako stálo to za to, akože, nebo ako si říkáš občas... Ako... Jedna z najväčších poučení, čo som ako spomínal aj na tej prednáške na konci, bolo, že netreba z toho robiť dramu. A myslím, že som si to privodil z časti sám, že som o tom bol tak vokálny. Keby som držal hubu a len urobil svoju prácu, tak si myslím, že by to dopadlo rovnako a mal by som z toho menej starosti. Aha. Takže vlastne takový mi napadlo ako Janek Rubeš s taxikářem a tak Eugen Harten s čítarama. Bolo to zaujímavé. Dokonca vznikol Kickstarter na to, aby mohli ísť na moju prednášku a trolovať mu tam. To si pamätám, že zbierali peniaze na to, aby mohli vycestovať do... Fakt, ja? No. To bolo tiež zaujímavé. Co se týče teda Daisy, vy hodně posloucháte komunitu, že jo? Hodně se snažíte spolupracovat, nebo respektive komunita vám dává nějaký feedback a vy se to snažíte zpracovávat do té hry, nějak to jako reflektovat. Je to dobrá taktika, nebo si občas jako říkáte, protože lidi, že jo, si navymýšlejí spoustu věcí, ale těžko jim, jak už pak člověk vysvětlí, že to třeba nejde a tak, nebo jak to vnímáš, tu otevřenost vůči právě komunitě. No ja si myslím, že tá komunikácia je určite kľúčová, ale treba pochopiť, že keď máme tu možnosť sa rozprávať proste s jednotlivými členmi komunity a viesť nejakú diskusiu na témy, ktoré ich trápia, a náš najviac zaujíma určite popis toho problému, ktorý majú, než toho riešenia. Lebo uvidím to na príklade. Napríklad z hry po vydaní 1.0 vlastne zmizli zlomené kosti a nejaké liečenie cez dlahy a podobne, čo ľudia mali strašne radi ako gameplayový prvok, kvôli tomu, že vedeli bez zabitia odzbrojiť hráča a nejakým spôsobom ho spomaliť. A tam je tá podstata. Není to o tom, aby sa do tej hry vrátili nutne tie zlomené kosti, ale aby tam bol spôsob, ako vykonať podobnú akciu a mať pacifistický spôsob vlastne nejaké ako interakcie s tým hráčom. Takže naozaj kľúčové v tej komunikácii zamerať na to, čo je problém, nie že čo je riešenie. A to je strašne, strašne dôležité. Čo ti chýba, prečo ťa to nebaví a kde ten problém naozaj je dostať sa k tej podstate. Teď třeba, kdybych já si chtěl koupit Daisy, jo, proč bych si ho měl koupit vůbec, jako co by mělo mě nalákat? Já si myslím, že ten produkt je stále unikátní a vystupuje z davu. Je to vidět, to, čo si myslím, že dneska by malo, alebo vyzerá, že tých ľudí aj presvieča. Tento rok sa nám podarilo vlastne držať sa 6 až 8 týždňového plánovaného pečovania, kde vlastne vždy sme pridali nejaké nové zbranie, nové vozidlá, nové fičury, kopec oprav. A nastavili sme vývoj celkom dobre v tom postupu. Ja som na to veľmi hrdý, že si to podarilo. A je to vidieť na tých číslach. Tá hra rastie enormne, ľudia sa vracajú naspäť do tej hry a dneska sme na číslach, ktoré sme mali v 2015. Mm-hmm. Takže čo je na 6 rokov, 5 rokov starú hru ako neuveriteľný comeback a považujem to za úspech celého toho týmu. Takže to, že tam teraz tí ľudia sú, je pre mňa ako známkou toho, že asi tam niečo proste sme dostali do tej hry, čo tých ľudí zaujíma. A myslím, že tá budúcnosť je svetlá, lebo to modovanie, ktoré Bohemky ako naozaj súčasťou našej identity a DNA, tak tú hru a tú variabilitu, ktorú v tej hre ako zažiješ, môže zvýšiť 100-násobne. Ja keď vidím to, čo vlastne chalani už dneska pripravujú v tej modingovej komunite, či to Daisy Expansion Project, alebo prerobenie Stalkera do multiplayeru, ktoré vyzerá brutálne, lebo naozaj ľudia zobrali celú Stalker mapu, spojili to a stavajú proste Pripiať a ľudia sa budú môcť hrať proste na Stalkerov multiplayerovom environmente, čo vlastne sa vtedy nikdy nepodarilo. Takže to, že sme otvorili dvere a bránu niečomu, čo môže spôsobiť ďalšiu vlnu, jak sa stalo v minulosti. Battle Royale začalo na arme proste, Survival začalo proste na arme. Čiže tie žánre a aj veci, ktoré dneska definujú ten biznis, z veľkej časti začali v našej komunite. A myslím, že to je lákavý proposition. Nebojíte sa naopak proste, že to zabije vlastne ten váš produkt ako takový, akože dáváte naopak práve moc veľkou voľnosť a že ten váš brand se potlačí vlastne v tých módech. Akože najednou budu hrát, neviem, Battle Royale, dejme tomu, ktorý bude postavený na Daisy, jo? Nebo na Armě, nebo tak, ale vlastne
úplně už ztratí se ten brand, jakože najednou už budu hrát něco, co bude vypadat vlastně tím, že to je celý zmodovaný úplně jinak než... Nemyslím si nutně, lebo ten brand je postavený ten nejúžasnější věc na dezíčku, alebo tak core, jako co lidi vlastně drží, je ten permadev a ta interakce s ostatními hráči. Mm-hmm. To jsou tak prostě jako integrální věci k tomu, té hře, tomu produktu, té myšlenke, a na těch modoch je vidět, že toto je věc, která z toho nemizne. Ale zároveň ty mody jsou schopny ponuknout variáciu, lebo ta hra, ak má žít takým plným životem, jako například žila Arma 3, alebo žije ještě vlastně, tak ta variabilita je nutná, tí hráči musí mať dôvod sa tam vrátiť, keď je stále niečo nové. My nie sme schopní produktovať desiatky DLCčok, aby sme stále ponúkli tam zákazníkovi niečo nové, a to, že tá komunita je tam s nami a je schopná proste ako zabezpečiť to, že tí ľudia majú sa dôvod vrátiť, to je proste super. Takže vlastne jedním z prodejných argumentov ve výsledku pak môže byť, že tam je tenhle ten mod od tohohle človeka, ktorý je schopný na týhle. Je to tak, že cieľom v tom biznise z hľadiska toho longtailu, to znamená tie príjmy, čo máme po release, to je postavené na tom, že tam sa meria nejaký engagement, to znamená retention, ako sa ľudia vracajú a koľko investujú času do tej hry. Keď tam tí ľudia sú, tak nie len, že samozrejme sa o tej hre rozpráva a dáva nejakú visibilitu, ale hlavne to sú ľudia, ktorých môžeme monetizovať cez nejaký obsah, ktorý my ponúkneme. Takže to, že komunita vyrába niečo, nám zase vracia naspäť to, že naše player numbers sa držia vysoko a my sme schopní zasiahnuť väčšie percento zákazníkov, než by boli normálne. Jo, to si vysvetlil hezky a dáva to smysl vlastne teď to do vysvetlení a díky za to. Protože my vlastně v DayZ jsme i my hráči na PlayStationu, na konzoli, a když třeba srovnáš ten vývoj na PlayStation, v čem je jiný? Co se týče právě jako PCčko, že jo? Dneska už moc ne. Dneska je to strašně podobné a i ta konverzie samotná na to PSko, jako stalo nás to nějakou prácu, ale oproti tomu, jako to bylo v minulosti, je to vlastně neporovnatelné. Dneska jsou ty systémy velmi, velmi podobné jeden druhému a je to... A sú tam len v zásade menšie rozdiely, ako boli v minulosti. A len ten zákazník je trocha iný, takže človek ako rozmýšľa nad tým, čo by ako vyhovalo tomu zákazníkovi. A či tam sú zákazníci, ktorí majú záujem o takú hru ako DayZ. A DayZ je a zatiaľ vyzerá, že hej, lebo DayZ na PlayStation sa vlastne darí. Teď mě napadá, jako říkal jsi ty módy, že komunita vytváří, že vlastně to je takové výsledku ten produkt, to vlastně se dá říct, že nikdy jako neskončí ta práce na ně, nebo myslíš, že skončí? Jako kdy se posuneš, jako, nebo posunete obecně prostě z DayZ někam dál? Jako je to jako... To je kontinuální věc, která se stane v průběhu roku. Tu hru nějak podporuješ stále. Vždy nastane nějaký nový problém, vidí nový driver, něco se pokazí, něco přestane fungovat, vidí update Windowsu, něco se rozbije. Takže nějaká kontinuální podpora a udržování toho produktu je jako nutné. Ještě víc a zložitější při tom modování, lebo vlastně nevydáváš jeden produkt, ale vydáváš server, vydáváš klienta, vydáváš 8 nástrojov, vydáváš toto, takže zrazu zistíš, že vlastně jako jeden release, jeden patch je vlastně 8 aplikácií, alebo 10 aplikácií, alebo v našom prípade možno aj 15 už teraz. Lebo hovoríme aj o ostatných platformách a podobne, takže je to, každá zmena je vlastně jako komplikovaná, ale budeme v tom pokračovať, jako myslím, že životnosť takýchto hier kľudne môže byť 10 rokov, to už sa to ukazuje, či už na Arme, na mnohých ďalších hrách aj od konkurencie, že 10 rokov je dneska v tom Games as a Service priestore relatívne ako očakávaný životnosť takého hry. Ako ten tým sa samozrejme bude zväčšovať a zmenšovať podľa potrieb, ale není dôvod to opustiť. Tým to funguje. Okay. Ten dotaz ešte vlastne, ktorý som dával i kolegovi, ktorý tady byl před tebou, tak sme sa ptali na to, sledujú nás mladí lidi, kteří by třeba chtěli začít dělat hry. Jaký ty bys třeba dal jako takovou radu na začátek, jak začít prostě s tím? Jak jsi k tomu došel ty třeba? No, to se tam zajímavé cesta. Výroba hier se skládá z nějaký disciplín. To znamená, že asi je dobré smerovat nějaké disciplíny, mať pred sebou, čemu aspoň člověk je nakloněný, alebo si vyskúšať viac disciplín, ale väčšina... Ja som dokonca prednával mal takú skúsenosť 2 roky dozadu, alebo rok dozadu som bol na svadbe jedného kamaráta a bol tam jeho synovec, ak som to pochopil správne. No chalán bol strašne zlatý a dozvedel sa, že robím hry na tej svadbe, tak hneď proste za mnou dobehol a začal strašne ako vyšľovať, že ježiš, že či mu neviem zohnať Riot Pointy do League of Legends a podobne. A čo som mu teda zohnal a zavolal kamarátom z Riotu, že či mu niečo nahrajú na account.
Ale ta podstata byla v tom, že sa v tom našiel nejakým spôsobom a chcel sa tým hrám venovať. A dodnes, dva roky potom, vlastne, alebo rok potom si píšeme a radím mu a v tom, ako ďalej pokračovať, tak je... A naozaj v 14, 15 ten človek začal vyrábať hry, chodí na game jammy a zapája do toho spolužiakov. Takže naozaj kľúčová vec je proste odvaha a drive, lebo však myslím si, že jedna z najdôležších vecí v živote, ktorú sa človek musí naučiť zvíjať a bez toho to proste nejde. Lebo najprv sa ti nebude dariť, ak úspech prichádza až po mojich failoch väčšinou. A u tých hier, ako začať? No, dneska vo veľkých firmách najlepší podstup je samozrejme QA a to platí aj u nás. A ľudia z QA sa častokrát posúvajú na ostatné disciplíny, na ostatné pozície juniorské, kde sa naučia nové skilly a vlastne ako je to pre nich ten vstup do toho priemyslu. Ale pre ľudí, ktorí sú na stredných školách, na základných školách, naozaj odporúčam proste game jammy, sledovať tie aktivity v tom svete toho herného priemyslu. A dneska nástroje, ktoré používame na výrobu hier, sú voľne dostupné, či už je to Game Maker, alebo proste je to Unity, alebo Unreal, sú pre takýchto ľudí zdarma, takže si ich proste stiahnu a tú hru dneska naklikáš pomaly na kolene. Hej? A robiť si prototypy doma, vyrábať si vlastné hry a naučiť sa o tom niečo je najlepší spôsob, ako začať. Či už je to modovať nejakú existujúcu hru, vyrobiť si niečo úplne vlastné v jednom z tých nástrojov, ale najdôležitejšie je proste začať niečo robiť, lebo ten nápad je 5% celej tej práce. A tá kľúčová vec je ten execution a tá, vlastne to vykonanie toho nápadu. A to je návyk, ktorú človek musí získať a naozaj bariéra od toho, že sedím doma za počítačom a dneska to ľudí už počítač má, internet má, takže si stiahne Unity a môže začať hneď tú hru klikať. A akýkoľvek nápad máš, áno, nebude to vyzerať super, áno, nebude to ozvučené, áno, nebude tam proste top grafika, ale ten nápad aj pre nás je toto isté, keď tie hry vytvárame, tak prvá hra, ktorú hráš, sú šedé krabice a ide len o ten koncept, že funguje to, nefunguje to. Mm-hmm. To znamená, baví ma to strieľanie, lebo tá hra nemôže byť postavená na tom vizuále, áno, vizuál je to, čo predáva tú hru, ale ten core loop, tá akcia a tá interakcia, ktorú v tej hre vykonávaš, musí byť zábavná, či sú tam šedé krabice alebo nie. Hej. A to sú koncepty, ktoré si vieš overiť aj doma. A dneska nejaký self-publishing, či už na Steam alebo na mobilných platformách, na App Store, je tak strašne jednoduchý, že dneska si to fakt 15-ročný človek môže proste spraviť sám, keď je dostatočne, dostatočne šikovný. OK. Asi dříve bych taky nad tím přemýšlel, takže ten nápad je to, co vlastně prodává nejvíc zároveň, ale říkáš, že je vlastně dobrý mít sice nápad, ale pak ho nějak jako zabalit, aby to fungovalo, že jo? Já jsem mal nápad, protože jsem nespravil napísať knihu, toto chcem, tamto chcem. Realita je taká, že to nejprve treba spraviť, prvýkrát to človek ako pokašle a druhýkrát zistí, že jasné, tak to by som to nemal robiť, tak skúsme to inak, možno to pôjde. Naozaj je najdôležitejšie proste to robiť. Väčšinou sa hovorí, že stať sa expertom niečo znamená 10 000 hodín práce v tej danom obore alebo v tej disciplíne. Nič iné ťa to nenaučí. Talent je len náskok a proste treba makať. Nič iné. A tá trona, že výroba hier je fakt náročná disciplína. Tie aspekty, pretože spájaš vlastne ako zložitú technológiu s kreatívou. A to je tak unikátne, že jedný vlastne ako biznis. Keď zaujímavé prirovnanie, ktoré sa používa často v jednom priemysle, je, že keď robíš multiplayerovú hru, tá technológia, jediná ekvivalentná vec vlastne ako v tých technológiách, ktorá sa hrá podobá, je vyvíjanie modelov pre počasie, takže veci ako Aladdin, lebo tam hlavne ide o ten performance a písanie v C-čku. Mm-hmm. A druhé, čo sa tomu podobá, pretože to multiplayer a jediný, kto robí vlastne low latency také transakcie, sú vlastne ako obchodné systémy ako Wall Street a podobne, takže píšeš podobný kód, ako by si písal pre Wall Street. A zároveň je to kreatívne, takže musíš robiť veci, ktoré sú animácie, zvuky, všetko to musí na nejak do seba zapadnúť, fungovať. A tam sa to podobá v podstate len renderingovým štúdiám, ktoré robia či už VFX, alebo robia proste animáky. Že keby sa pozrel na to, čo ja neviem, majú v Pixare za hardware, tak sa podobá tomu, čo máme. Keby sa pozrel na ich procesy, sú troška podobné. Keby sa pozrel proste na technológiu, ktorú píšeme, tak tá je podobná tom. Naozaj tá komplexita je vysoká a dneska to vidíš, aj keď chodím na tie konferencie, tak herných developerov najímajú proste veci ako firmy ako General Motors, alebo Tesla, alebo SpaceX, lebo naozaj je tam určité spojenie toľkých disciplín, že tí ľudia sú veľmi šikovní a je to super. A to mne teda napadá, myslíš, že když začnú
dělat hry, já nějakým způsobem třeba sednu si k tomu, že poznám, jako třeba když hraješ fotbal, tak asi poznáš, že nejseš jako talentovaný. Jako, jo, prostě jasně, je to o tom, o té píli a o tom jako to trénovat a takhle, ale zároveň nebo třeba, já nevím, já třeba asi nikdy nebudu maratonec, prostě nemám na to ani postavu, že jo. Jo, jako je to u těch her taky, že prostě poznáš po, já nevím, třech měsících, že vlastně z tebe vývojář nebude, protože ti něco chybí. A nebo myslíš, že to se dá všechno doučit, že všechno je možný? Myslím, že to doučit. Že nemusíš být jako úplně jako... Myslím, že já vo všetkých disciplínách, které jsem v životě robil, pro mě talent byl iba náskok. Nič to není, to je prostě věc, kterou se z té tvrdé hodiny vydrete vždy, že to staneš. Alebo tak se na to dívám dneska a preto dávám aj priestor tým ľuďom, keď vidím prostě tu vášeň pre tú vec, že nie to o tom, čo vieš, ale ako veľmi si ochotný sa učiť a dneska pri hajeringu moje najobľúbenejšia vlastnosť u tých ľudí je zvedavosť. Ten človek musí byť zvedavý a musí chcieť prostě ako sa učiť nové veci. Mm-hmm. A to sa aj teraz prostě, akože keby som nastúpil do nejakej inej firmy, napriek tomu, že to robím teraz 15 rokov tej hry, tak sa aj tak budem učiť znova, lebo každá firma to robí trocha inak. To prostě hlavně je to i tej zvedavosti. O tej chuti, že chcem robiť niečo kreatívne. A ja som celý život chcel robiť hry a to prostě chcem v tom pokračovať a baví ma to prostě. Ale to si myslím, že je kľúčové, že kým ťa to baví a máš motiváciu, to zase ale tiež treba veľa ľudí si nastaviť moc vysoké ciele, potom failne a ťažko hľada motiváciu na ten druhý krok. Lepšie si nastavovať menšie ciele a naozaj prostě ako hlavne makať. Nič iné ťa tam asi nedostane. A myslím, že maraton by si zabil, keby se snažil. Ne, tak já bych jako maraton, no jasně, ale asi, no a tak si jako jo, no, tak to je jako, samozřejmě bych to zaběh, jo, já jsem chtěl jenom jako jít, jako dramatizovat, no, no, ne, drama dobrý. Tak moc děkuji za rozhovor, bylo to super a ať vychází všechno tak, jak má. No, myslím, že to bude dobré. A loučím se i s váma, doufám, že se vám rozhovor líbil a uvidíme se u dalšího dílu PlayStation Play. Čau. Čau. For the players.